Vaše nová kniha Minerální kosmetika se, tak jak už napovídá název, věnuje minerální kosmetice, kterou si ale každý může vyrobit sám doma přesně podle svých potřeb. Jaké jsou hlavní nevýhody té kosmetiky, kterou najdeme na každém kroku v každé drogérii? Já bych to úplně přesně za nevýhodu neřekla, ale ona má hlavně svoje limity, aspoň teda podle mého názoru, a to v tom, že tím, jak je komerční, tak samozřejmě musí vyhovovat co největšímu vzorku populace, nebo abych to tak jako hezky řekla. Prostě musí být hodně univerzální pro ty zákazníky. A výhodou právě toho, pokud si vy vyrobíte tu vlastní kosmetiku, takže ji můžete opravdu si přesně udělat na míru, což vám žádná ta komerční kosmetika prostě neposkytne. Tu možnost prostě nemáte. Tam musíte prostě brát to, co je. Mm-hmm. Díky dvěma vašim knihám, ještě spolu Zelenou kosmetikou, tak dneska už pro lidi není vůbec těžké začít vyrábět si sám vlastní kosmetiku. Tak. Ale když jste vy vlastně se poprvé dostala k tomuto tématu, tak pravděpodobně tak jednoduché to nebylo. Jak jste pronikala těch receptur, do těch šílených názvů chemických? Jako určitě to nebylo jednoduché. Já si pamatuju ty začátky, které to bylo prostě nějakých 8, je už vlastně víc, už pomalu 10 let zpátky. Že to běží. A nebylo to jednoduché. Za prvý v České republice jste se skoro neměl od čeho píchnout. Mm-hmm. Tam prostě ty informace nebyly, takže samozřejmě hodně z těch zahraničních zdrojů. A bylo to opravdu, to byl postupný proces, opravdu ty začátky. Já nechci říct, že byly krušný, ale byly hodně jednoduchý, když to řeknu tímhle tím způsobem, jo, protože tam se, nebo já osobně jsem začínala opravdu s drobnými věcmi, pomalu jsem říkala, tyjo, začínám od bambuckého másla a podobně. I ta dostupnost těch surovin byla daleko, daleko omezenější než v současné době. Ten nástup byl hodně pozvolný. Já si myslím, že v dnešní době, když se někdo proto natchne, tak není problém sehnat cokoliv, ať už včetně pomůcek a různých surovin. Ta nabídka je opravdu široká a pevně věřím a doufám, že i díky mně mají vlastně všichni, kdo se o tohleto zajímají a chtějí si tu kosmetiku doma vyrobit, tak mají spoustu návodů a receptů, jak na to. Což si myslím, že to je super. Rozhodně, ten pokrok je obrovský. Když vlastně si vezmeme recepty nebo návody na kosmetiku, tak někomu to může přijít podobné, jako třeba recepty na vaření. Dá se stejně i v těch kosmetických experimentovat, protože v kuchyni to není zas tak vyloučeno? Určitě dá. Určitě se dá experimentovat, ale člověk se musí držet jako určitého rámce. Mm-hmm. Jo? Protože vždycky říkám, to připodobnění je úplně stejný, to je potom jako když pejsek a kočička vařili dort. Jo. Ono opravdu ani do té kosmetiky nemůžete naházet to, co vám přijde pod ruku, jo. Protože samozřejmě některé ty suroviny se třeba i navzájem nemají úplně moc jako v lásce. A jo, určitě je dobré začínat hlavně s těmi jednoduššími věcmi a vyzkoušet si to. Ono i na těch jednoduchých receptech a návodech se to nejlépe učí. To nemá vůbec smysl se pouštět prostě do produktu, který má třeba 15-20 surovin. I to není v dnešní době problém sestavit, ale vždycky je lepší za prvé, jak jsem říkala, naučit si to na těch jednodušších věcech, na těch jednoduchých postupech. A je to i hlavně z toho důvodu, že tím, jak jsme každý individuální, tak každý vlastní člověk na všechno reaguje jinak. Mm-hmm. A může se prostě stát, že můžete sestavit sebe lepší recept, který já nevím, který prostě bude úplně bombastický a teď se proto někdo natchne a řekne, jo, já si to udělám, já si to prostě vyrobím. No jo, ale potom zjistí, že mu to vůbec nevyhovuje. Mm-hmm. Jo, protože samozřejmě člověk v dnešní době tím, jak jsme zvyklí, nebo jak je samozřejmě spousta lidí zvyklá používat právě ty unifikované nebo prostě ty komerční produkty, tak i ta pokožka je na to zvyklá. Mm-hmm. Jo? A ve chvíli, kdy vy si vlastně začnete vyrábět tu vlastní kosmetiku, tak se může třeba i přechodně stát, že ta pokožka bude reagovat jinak. Většinou teda reaguje i jinak. Ale on je to, ten proces není zase tak dlouhý, ta pokožka si na to zvykne a potom vlastně vy díky těm dalším surovinám, kdy postupně přidáváte, tak opravdu si to můžete vyladit, jak se říká, k úplné dokonalosti. Jo? Mm-hmm. A vždycky je lepší opravdu začínat prostě jako v klidu a s menším počtem surovin a s jednoduchými recepty.
Možná vlastně tím tipem, jak začít s domácí kosmetikou, jak si vlastně otestovat, co naše pleť chce, co nechce, tak možná ta cesta je taky začít s těmi jednoduššími, z méně surovin, a abychom si je takzvaně jako odčekli. Ano, osahali, že ano. Tohle je teda v pořádku, tohle tak, mi dělá dobře tak, a teď určitě můžu pokračovat k dalším. Přesně tak, protože ono, když si vezmete, nikdo vám není schopen říct, jak vlastně bude ta pokožka reagovat na kombinaci těch surovin. Mm-hmm. Jo? To znamená, vy můžete prostě jednotlivé ty suroviny, vám vůbec nemusí, já teď to možná bude znít jako divně, nic vám nemusí udělat, jo? Ale třeba ta kombinace už pro tu pokožku, ta pokožka vám třeba zareaguje citlivě, jo? Zčervená, nebo vás to začne svědět. Já třeba typicky třeba já nemůžu vůbec propolis, ačkoliv je to absolutně přírodní surovina, tak já prostě pokud si na sebe dám propolis, klasickou i propolisovou tinkturu, která je sama o sobě úžasná, tak moje pokožka na to reaguje, jako kdybych se spálila. Mm-hmm. Vůbec nemůžu. Jo? A to je přesně o tom, že samozřejmě ve chvíli, kdy vy si začnete vyrábět, tak je vždycky lepší postupně přidávat, protože tím zjistíte tu reakci. Jo? Mm-hmm. Protože ve chvíli, kdy toho dáte hodně moc dohromady, tak nevíte, co vám vadí. Na závěr tohoto našeho kratičkého rozhovoru o vaší knížce, co byste vzkázala těm, kteří si ji plánují koupit nebo plánují dát jako dárek a chtějí jít do výroby vlastní kosmetiky, co byste jim vzkázala? Hlavně, ať se toho nebojí. Ať se toho nebojí, protože i mně se prostě stávalo, a do dneška se mi to stává, že se mi prostě něco nepovede. Je to normální, jako když vaříte, tak prostě vaříte a prostě sem tam prostě něco úplně nedopadne. Takže určitě nezoufat, není důvod. A hlavně, už jsem to říkala několikrát a budu se znova opakovat, začít opravdu zlehka. Lehká a postupně přidávat a naprostá většina stejně potom jako to propadne. To je prostě vášeň, ona je to, ona je to krásná jako disciplína, je to i úžasný relax. A hlavně potom člověk z toho má strašnou radost, že? Když si vyrobíte něco opravdu svýho vlastního a vyhovuje vám to, tak je to něco úplně úžasného a tak jako člověk i sám vnitřně září. Už mám sama chuť začít rovnou teď. Moc vám děkuju nejen za vaši knížku, ale i za tento kratičký rozhovor. Já taky moc krát děkuju. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat. A další videa od nás naleznete tady. Jo, tady.